Zdravím, dneska jsme dorazili na takový menší rybníček v českém ráje. Jmenuje se Parež. Jsou takový krásný rybník. V českém ráji mezi hor. Ještě čekáme na porybního, když nám vypíše povolenky, tak aspoň to trošku natočíme. Uvidíme, kde se sedneme. Tady jsou málo lovných míst. Myslím, že 10 nebo 12. Nic není. Chytá se jenom úplně jenom z jednoho brehu. Na tom breze nikdo nechytá. To je jako velká výhoda. Takže uvidíme, co nám dneska ukáže ten rybníček. Na Michale jsme takové krmení česnikové, tam jsou v tom i kukurice a ještě nějaký semínka, doufám, že to bude pracovat, tak necháme to trošku stát a pak jdeme, vyložíme pruty, budeme nahazovat. Takže první jsme dáme pop-up žlutý, kukurica a tygrový orech. Zkusíme na tohle to, co nám ukáže náš žlutý pop-up. Máme první prut hotový, jdeme to nahodit. Tak, jdeme nahodit první prut. Takže nahodili jsme 3 pruty. 2 máme na metod flat metod a jeden klasický na boiler. To je ten, co je na levý prut. Tak my jsme ho zavážili takovou lodičkou. Ale to hodně to nevysypalo, nic to nechalo na tom té lodičce. Ale uvidíme, to vypadá krásně. Tam jsou další rybář sedí. Taky zakrmoval lodičku. A tam jsou na prvním místě taky 2 rybáři. Ale zatím nechytli nic, žádného zaběr. Máme to nahodeno nějaký hodinku nebo 2, tak uvidíme. Tak zatím nám nic nebere, budeme si dělat jídlo.
Děláme si maso. Zatím nemáme žádného zaběru. Máme salát. A čekáme, když něco nám přijde. Zatím nic. Máme tam kachnu, krásně sedí u prutu. Uvidíme. Tady máme masičko. Krásný masičko. Vody děláme. Zaběr. Yeah. Ani to sedělo to na háčku celou dobu. Podívejte se, takovej karas vzal pop-up, pop-up boil, takovej karasek, hezký, rovno my jsme ho pustíme. Takže máli jsme první zaběr, byl to karas jednoho. Teď to zase nahodili jsme, máme tady pauzu na oběd, máme maso, salát k tomu a chleba. Jdeme si najíst a chytat dál. Takže skončili, chytli jsme jednoho karase, nic víc. Takže zkusíme to na příště, uvidíme, jak to bude. Taky krásný rybník, počasí fukal vítr studený, ale myslím, že v létě nebo když to bude trošku teplejš, tak přijedu ještě jednou a uvidíme, co tady bude. Takže se loučíme, tak čau.